3, 2, 1. Čbém, čaute, to je Gogo. Ale ne, jak to uvedu? Normálně, já bych to normálně spravil, když budeš editovat, že tam prostě dáš, nakreslíš jako stick menu a oni se prostě ten jeden stickman zbíje toho druhého, jakože to budu já a prostě, že jdeme hrát let's play, chápeš? Zdravím všetkých šerifů a šerifky. Asi začínáme tady s Mírkom Družinom začínáme Minecraft sériu. Ostatné věci sa dozvíte ve voiceoveri. Tak děkuji šerife, že jsi mi to takto krásně prenechal. Zdravím všetkých ešte raz. Vítajte pri tejto sérii prežívaní s Mikulášem v džungli. Táto séria nebude snad len tak obyčajné hraní. V každej epizóde budeme muset splniť nejaké různé úlohy a výzvy. Některé si vymyslíme sami, ale nějaké zajímavé nám klidně můžete poslat aj vy do komentáru. Aby to nebylo tak nudné, každou třetí epizódu si pozveme nějakého špeciálneho hostia, který nám bude pomáhat s plněním úloh a prežívání v tento krásném Minecraft světě. A aby si mal hlavně morálku to vydržet tady s týmto Mikuláškem. Všetci hostia, co budú účinkovať v tejto sérii, sa k nám pridajú ke koncu a pôjdeme všetci spoločne zabiť Ender Draka, ty kokot. Tady sú černé ovce. Musíme prvá nájsť biom. Ale najprv sa zbavíme škodnej. Kde si ty debile sprostý? Nevím, někde v píči, teď máš súračky, potom sa Tady sú samé černé ovce. Zabíjaj to! Budeme mít černé postele. Tady sú prasiatka. Napiš mi súračky do chatu však. Spravme si loďku a ideme do piče. Chyba v celej obrazovke. Fuj, ale smrdím. Naše prvé 4 questy jsou velice ľahké a ani nemoc zajímavé, ale tak tady ich môžete vidět. Snáď sa nám podarí splniť všetky. Keď nesplníme všetky, tak nás čeká trestíček. Ukáž, tady je nějaká lúka, tady bude určitě dzedzina. Svastika. Ty pičo, jako je to taká velká černá díra. Železo. Tady je Maja Gunegru. Je meď. Ty vole, to je moje oblúbené. Som rasista, nenávidím cigánů, negrů a židů. Dojdi za mnou, mám pre teba postiel, na ktorej môžeš spínkať. Budeme spínkať vedľa seba. Áno, budeš. A budeš ma byť. Hej, tak ako to máš rád. Tak tady jsme našli biom, což znamená, že další quest hotový. Ty pičo, prasata. Vala. Hop. Nárob si strandu z tlustých, bro. Ty kokot! Je mi v tom takým buzeráckém bajone v tom. Kámo, tak ten máme tu aj včelku Máju. Podľa mňa ináč my budeme bývať, že na najvyšším míste na tejto hore to len pôjde. Presne tady, jak sme, jak sú, tak tu budeme bývať. Ja mám zlatý meč, zlatý krumpáč, zlatú sekerku a zlatú lopatku, tak to si kokot, ja mám celý set. Zlaté? To co, našel na zemi? No teda, zlatý moje zapalovač, ty.
Ty jsi neviděl jako tuto díru do prdele tady? Viděl, že já jsem tam nešel, já jsem nešel se sem kouknout, kde budeme bývat, víš? Já se zajímám o rodinu. Musíš se zajímat o prdele, okay? Stoj! Ukaj. Já ti dám teraz... hop. Hop, hop. Kámo, tak toto fakt, že nevyužiju. Ale dík. A zebe... Čekaj. Já mám moc masa. A vidíš, tady budeme bývat. No já mám také potom trošku zlé zprávy, ani se tam oddělal znova. Ne, ale já chci postavit hlinu, víš? A na to nemůžu postavit. Teď to je takový, ti navyše zabije. To zničíš. Kámo, tak to je mu věřil, lebo by jsem iba klikal. A v čem musím klikat ještě na zem? Ale family friendly to bude ten, neboj se. Iba jako prostě... Čega nebyl? Čeho? Tung Tung Sahur nebyl family friendly. A byl family friendly, no ale Kámo, hlavně neber to maso, furt nejsi, lebo ťa zbijem. já mám svoje. Ty žíde. Ty měl... Hej? Kámo, nerob však, já nemám hunger. Pič, ale já jsem vlastně nežil. A my co máme 4 pece? Však, aby se mohli pálit idú, ty debile. To dáš na neskôr ten úkol. Ojebal jsem tě. Mikuláš, musíme nazbírat normálne drevo. Lebo já si to růžové pičoviny to stavět nebudu. Ale mně se to líbí, já chci být buzerant. Však ale ty jsi buzerant, to je ten problém, že ty jsi. Jak nechceš tu umět? No nechceš tu umět. Kamo, meď si nechaj, ty si ju všade zaviesť, kam chceš. Kámo, já si sděluji náhrdelník, prstenky a dildo. Chlapče, toto preložení, já si to musím dát do angličtiny. Lepší je staré železo ako nové striebro. Pipe shit, úplně s nima souhlasím. Nejdu. Že ty jsi prostý jak baganec. Ale nejdu. Iba očník mám. 6x5. 4. Však si sprav kamene, ne? Jo, Spiderman! Mikulášu! Vysvětli mu to pak belsky. Kokotko. No. Dildo. OK. Tak, tady máme další quest hotový, ale keďže Sutela a nic jsem tam nepovídal, tak musím to povedat takto. Bang! Tak, tady timelapse, už asi 95. minuta timelapsu. Tady jsem se neúspěšně vydal hledat village v okolí našeho baráku, což se mi nepodarilo. Takže bude trestík, ano. O trest, co bychom si měli dát jak za trest, určitě napište do komentárů. V dalším díli uvidíte. Kokot. Já nevidím to tu. Ty hade. Wow, diamanty, guys! Našli jsme prvé diamanty. Do píče. Kurva.